Čau lidi, já jsem Redneck a vítám vás u mého druhého videa na tady ten kanál. Dneska tu máme další stírání losu. Dneska tu máme balík výher, takže jdeme to rozdělat. Se nám seknu bondu, mi teplo. Takhle to vypadá teda. Je tu zlatá, ježiš, jak to nějak dá. Zlatá rybka. Omlouvám se, fakt nemám dneska tu kameramana, takže zlatá rybka, zlatá cihla, šťastná sedma a prase v žitě. Takže jako první jdeme na to, na prase v žitě. Já vám to pak ukážu a výherní symbol máme peníze, mimo tam peníze byly. Doufám, že aspoň tady na tom losu vyhrám. Peníze, ono se to nezastří. Takže první jako to máme klíč. Jako druhý máme peněženka a kufr a trezor. Takže tady na tom lose jsme nevyhráli a druhý je šťastná sedma. Tady 3 stejné částky vyhrávají. 500, 500, 2000, 100 a 100 000, 2000, škoda. Takže jsme taky nic nevyhráli, můžete vidět. Ale měli jsme tady 1, 2x 500, 2x 2000 a to. Takže teď jdeme na zlatá cihla. Takže první výher 39, 27 a 18, naše čísla. A jako první číslo je 39. Ano, vyhráli jsme jako první číslo 200 koče. Takže lidi, super, vyhráli jsme 200 korun. Ty voko, to jsem úplně šťastný. Yes. Lidi, poprvé tady v tom jsem vyhrál 35, 43, 45, 38, 37, máme 27, 25, 13, 19, 26 a 11, takže jak můžete vidět tady, já vám to ukážu takhle. Tady 39, tady 39, 200. Káček, super. A teď je to samý, ale zlatá rybka. Že naše výherní čísla 23, 43 a 37. První 41, druhý 31, 46, 40, 22, 30, 20, 32, 25, 28, 19, 36, 26, 35 a poslední 34. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Nezapomeňte zanechat like, odběr či koment. A já bych se s váma rozloučil a uvidíme se u dalšího stírání losů. Čau!